Karlo Kremer, Kremer, Rakouska a znovu takže nad stupínek číslem 3. Další absolutně pořadí druhý Jan Mach, statom číslo 66. No a úplně tím nejlepším byl Drahoslav Šober, statom číslo 61. Takže ještě jednou ho volám na ten stupínek číslem 1, tentokrát absolutní pořadí. Takže to je trojice absolutních, nejúspěšnější absolutní jezdci ve třídě nebo v divizi 2, ve třídě E1.